Ale už jsme ho tady pár dnů neměli. Takže se k tomu zase musím vrátit, samozřejmě, musím pokračovat v našem walkthru. Já zase si počkám, jak se všechno nakopne. A všechno povalí, jak se to nějak dlouho loadovalo, co to sakra bylo? Komplet to mi nedělej, potřebujeme jet bez zastavení. Minule byly nějaký výpadky, ale já doufám, že tentokrát už to pojede. Aspoň teda u toho startovali samozřejmě. A vypadá to, že to valí, takže jo, vítám vás všechny na dalším streamu, aktuálně na hru Stardew Valley. Jenom tak pro začátek, všechny alerty a všechny vlastně ty labely mám vyplý z důvodu toho, že samozřejmě to uploadu na YouTube potom jakožto walkthrough a nebylo by moc fajn, kdyby mezi tím lítalo samozřejmě nějaký alerty a tak. Jinak, to já samozřejmě, kdo mi dá follow nebo něco takového, tak jo, mám to otevřený, takže to uvidím a případně teda samozřejmě poděkuju nebo tak, ale prostě nebude to vidět. Takže jo. A já jsem si tady minule vytvořil tu druhou bedinku, že? Jo, to bych chtěl trošičku potom zkompletovat, protože to tady mám rozhážený, jak to jen jde. A já to zase musím všechno pozalívat. Zdravím tě, Kavi, zdravím tě. Tak. Fajn, že tady ta studna je, lečí papričky už nám vyrostly, to je super. Se pozbíráš, jenom se to prodá. A mrknu se do města, co tam je nového. Je, zase ten popisek, díky Kavi. Na to jsem zapomněl. Jako vždycky. A takže to se rychlosti změní. A čeká, si to stopnu, hodně to. Ej, tohle z toho, mě to nejde hra, ono se to dá pauznout naštěstí, no. Protože den je krátký a nebylo by moc fajn, kdyby mě to... Tak, výborný, měl by to změněný. Jo, výborný. Díky Kavi za upozornění. Tak, z toho se takhle přihodím. Tak, super, můžeme teda pokračovat. Já to tam musím dozalívat. Už jsem zalíval! A tady už to něco aj vyrostlo, co to je? Tak, a měl bych začít a přemýšlet, jak to udělat tady trošku potom líp. Případně si fakt budu to tady dávat nějak ty ostřikovače. Já furt o ní mluvím už několik dílů, ale tady tohle z toho zalívání je to zase zlouhavý, no. Chtěl by to nějak vyřešit líp. Kdyby to šlo jak v Minecraftu, bych tady udělal prostě nějaký žlábek, kdo to dal vodu a dal se o to staral. To bylo geniální, až mi došla. Tak, to si pěkně teď pozalívám všechno. Nevím, no, ono sice ta studna je tady jakoby přímo vedle baráku. To ještě nevyrostlo, to ještě mi tak ne, no. A si to vedle baráku, ale jako tady to jezírko je taky celkem blízko, že ono se tak moc si nepomohl. Ale alespoň tak, super. Tak, tohle bychom měli pozalívaný. Čuklík tady, nevím co dělá. A já bych tady mohl se potom vrhnout na nějakou tu... No, nějaký sekání stromů, protože já budu potřebovat to dřevo, abych postavil ten mostek, že jo. Teď aktuálně u sebe nemám toho tolik. Tak, vrátíme se domů, já tady schovám tu konev. Jo, jo Rexi, kdyby to šlo, tak si pořídím hadici. Možná to jde? To asi ne, člověče. To by asi nešlo. Tady bude potřebovat ty ostřikovače. Tak. A jsem jako do města, jestli tam je, mám vůbec nějaký nový. Mám quest. Cože to chceš? Nevím, uvidíme, jestli to bude čas. Případně to nechám být. A podíváme se na nějaký další quest. A ježimera, já jsem nevzal žádnou kitku nebo tak. Jak je to tady s tou Leech a Abigail? Abigail potřebuje ještě jeden dárek. A Leech potřebuje dva dárky.
Proč tady nemám... Jo, dobrý, nic. Ne, proč tady nemám ty srdíčka, proč jsou zašedlí? Nebo to je merič. Oh, že by? Nevím, no. Tak. Dneska nemám narození nikdo, Maru má zítra. A... Co je sakra lau? Au, co? Ale je to ve čtvrtek, to bych si měl to jak připravit. Tak, pojďme se na questy, tady žádný nový nejsou, chápu. Tak. Ježišmarja. Děsně, oho. Já jsem u ní v pokoji! Já? Jak se máš? Ježmara, já se ti omlouvám. Nemůžu překládat první level, výborný. Vůbec si ho nezajímá, že jsou měli pokoji, ok, v pohodě. Jasně, že ti pomůžu. Rád ti se vším pomůžu. Pokud jako bys potřebovala. Já jsem velice dobrý v pomáhání. Počkej, já to budu fakt rád. Are you fucking kidding me? Dobrá, no. já jsem tohle hrál jenom jednou a to v tom baru a vůbec nevím, jestli ti vůbec nějak budu pomáhat. Oh, já můžu přijít takhle ze šikma, to je novinka. Má hrníček, to bude určitě co dobrého. A ve dvou se to fakt hraje líp. Já jsem v tom baru se tam taky nemohl dávat. Tyjo, ty jsi zachránil zadek. Abigail, jenom aby se to věděla. Dobře, to jsem brát neměl. Chápu. Nevadejte moc! Umřál se Abigail. Už má já takový na straně výraz, ne? Úplně. Ty vole, tohle na soustředí jak prase. Dobrý, to je v pohodě. Co je tohle? Chci to. Použijeme speciální... Tohle nebrat! Tohle dynamit. Abigail se umřela zas. Já to můžu držet. Tak to je v pohodě. A já ona použil, a já to použil taky. A jsme akorát rychlejší. Napu. A se omlouvám a nestihám číst chat, takže... Když tak, ježmarja! Abigail! Kurva! Dobrý. Ještě máme nějaký životy. A to nějaké časové limit, nebo to se jako potom zvýšuje úroveň? Abigail, bacha! Šmarja, proč cípáš? Počkej, se udělali, ne? To víš, jo? Jo, jo, rád si hraz joystickem, a co? Výborný, takže už jsem konečně vás do toho pokoje. Jo, jen tak se stává z raporu, jo pána. A vylepšit konev, a to bych mohl teda v tom případě, jestli to bude zalevat víc. Já jsem, když o tom tak přemýšlím, co jsem si nechal vylepšit. Ten moment, Sekiru, budu muset dojít k tomu. Jo, já už k ní můžu, tak to je v pohodě, ale já jsem mi nedal ten dárek a ona tady není. Srdíček, líč. Já mám dvě srdíčka u Abigail a u líč mám teda jenom jedno. To je špatný, to já tam budu muset... To já si budu muset zvětšit i u ní, protože teďka tam vložně můžu vlíst. Na pána. A dát jí ten dárek přímo v pokoji, ona je tady, já jsem si říkal, že nikam asi nešla. Abigail, na, ten máš dárek. Já vím, že ty máš radši... Děláš si srandu. A má dárek, tak to jsou dobrý. Prej, co pak s tím mám dělat, tak třeba na jídlo. Vlastně to asi moc nelíbilo, no.
Oni se psali, no, že jim má spíš dávat jakoby ty minerály, že jo, jakoby ty drahýkový a tak. Ale samozřejmě to je takový. Já zkusím mi to dávat, zkusím se na to vždycky připravit. O, on to je fakt zahradničí, ne? Ahoj, kámo. No, dobře, jak mi to neříkej. Já asi se budu na to muset vždycky připravit a vyloženě jí do nespoň. Jíte, kolik má energie, já jsem nic neudělal. Já jim budu muset vždycky donést nějaký ty kovy, no, samozřejmě. Myslím, že se jí to bude líbit víc než nějaká kýtka. Máš pro mě tu sekiru? Máš. Ne. Ježišmarja, já s ním chci jenom mluvit! Dobrá, já si to nevezmu, to bude stát zase prachy další. Že? Bez tak. A stojí to 5 kopčer barů a já mám ještě nějaký doma. Já se ještě podívám teda dom. A vy musí přijmout tu kone, když tak. Páme se samozřejmě zase na zalíč. Já se tady můžu někde otevřít, nebo vím, že líč to. Líč taky jakoby nějaká, má nějakou rutinu denní, kdy odchází z baráku a prostě jakoby prochází městem. Samozřejmě je to rozhazený podle ročních období a tak. Takže na to bych se taky musel podívat. Čau Slováku, zdravím tě. Tak, líč asi doma nebude. Já si to zkusím tady otevřít, ono je to někde vypsaný. Profesionální stalkování samozřejmě. Ale ona tady nebude, ona většinou tak prochází to město, ale vím, že večír bývá v hospodě, takže já tam ještě tak za něho potom dojdu. Takže to je v pohodě. Takže to zatím necháme tak, já si mu tu konev, vemu si 5 kopčer to, kopčer barů a skočím k tomu. K tomu kováři, aby mě to tady lepší, jestli že to bude zalívat víc, což by mělo. To by to, a jestli u toho tak zkoušíme na té pokace nějaký stromy, co? Tak, co mi to dá? Dá mi to něco... Jo, mám pocit, že mi to dalo mnohem víc dřeva teda. Jo, jo, dává to mnohem víc dřeva. Tady třeba zkusím na tom pařezu, to vždycky padal jeden a to padal z toho furt jeden, okej. Tak to asi nic moc. Ale fakt nemám žádné energii, takže to zatím budu šetřit, případně kdyby se mělo co stát. Tak, vrátíme se teda domů. A vy musíte dát tu konev a... Jo, mám tady, výborný. 5 bude stačit, tohle tam narvu. To si potom vezmu a tohle, co dáme, kdyby potká náhodou líč, tak si jemu tohle sto. Ale jinak to je v pohodě. Tak, tohle by mohlo stačit s tím, že... Já to pak rozřadím a třeba si budu do jedné bedny dávat jenom jídlo a do druhé si budu dávat něco jiného. Alerty, já jsem to říkal na začátku, Rexy, kdyby se byl žil od začátku, tak už bych ti to dávno řekl. Na Stardew Valley alerty používat nebudu. Ani labely, nic takového. Já tohle chci vyloženě potom uploadovat, nebo budu to uploadovat na YouTube, samozřejmě jako to walkthrough. I tak to nedělám už tak dost profesionálně na to, abych to tam vůbec nějak z toho jako by dělal nějakou velkou vědu. Ale vážně nechci. Potom, když budu mít nějakou sérii, aby mě tady během toho lítali prostě tady alerty a případně tady běhali nějaký labely, kdo dal to. Samozřejmě, když někdo něco takového udělá a... Ježišmarja! Nic, díky Slováku, díky. Když to... Kávy se teďka asi náramně baví. No, takže tak, no, v podstatě skrz ty alerty. Ozdravím tě, Granny. Jo, jasný, výborný. Ej, v pohodě, nic, tak se projdem, že jo, co jde, je léto. Pěkný počasí, 4 odpoledne, já doufám, že mezi tím zavře. A kde on to má, kde on tady?
To prdele, kurva. No nic, no tak tam půjdem zítra. Hej, pojď, já jsem tam stejně dneska nechtěl jít. Hej, pojď. Co strašáku? O, ono to už vystrašilo 8 vrán, to už byly dokonce nějaký vrány. To je super, aspoň že to funguje. Nevíš, jak to skutečíme zítra, no, nějakou tu konev. Tak já teda mezi tím si tak udělám aspoň pořádek teda v tom inventářu a tady v těch inventářích, v těch bednách. Já to pozbírám všechno. A dáme to takhle. Takže co si vezmu? Jídlo si vezmu a tohle. Cherry bomb ne, tohle by se taky dal považovat jako za organické věci. A tohle asi taky, to se dá taky sníst. Tak to dáme sem. A dáme to sem. Jo, tak budu teda skladovat nějaký ty organické věci, prostě jakoby jídlo a tak. A případně tady samozřejmě nějaký to maso, mohl bych tam případně potom narvat nějaký semínka. Bych tam narval i ty kytky, to by taky asi šlo. A... No, Rex, já se budu muset s ním druhý den zalívat, takže já si ho vezmu, potom už si ho nechám u sebe jenom. Tak, co bych tam ještě mohl dát? Boty asi ne. Jo, já tam narvu i ty kytky. Já tam narvu i ty kytky, tady ten bordel. Tohle taky. A tady si já nechám vyložit materiály. Tak, takže se narvu tohle, tohle. Tohle by se taky dal považovat jakožto organickou. No a to je v podstatě. Tak, dáme si sem fiber. Nějaký ty kytky, teda ty semínka a tohle z toho. Tak. A tohle teda si tady necháme v tady té bedně. Na případný další věci, což budou tady nástroje. A tady ty tvrdý věci. If you know what I mean. Tak, to vyšlo. Škoda, že se to nedá nějak jako ručně přeskládat, ale tak to se nedá, no. Organizate. Oh, no to je takhle přímo. To je super. Takhle vypadá to mnohem líp, to uděláme i v té druhé bedně, když jsme u toho. A jo, jo, určitě no, teďka nevím, zítra tam budu muset skočit k tomu kováři, takže to se ještě uvidí, jak to bude. Já tam budu muset vyřídit skrz tu konev. On říkal, že stejně ona trvá den, než se vyrobí, takže já to tam hodím samozřejmě tohle a pravděpodobně potom asi skočíme do dolu. Uvidíme, nebo až třeba další den. Zdravím tě, Miky. Tak, tohle si teda necháme, to je ještě tam narvu tohle z toho, tohle tady nemá co dělat. Tak, a to je tak asi všechno, energie mám jako pomálu. Prej dobře se u toho umírá. Já jsem nezemřel ani jednou, už jsem sice párkrát padl vyčerpáním, ale tak to se nepočítá. Tak, máme 6 odpoledne, já si teda vemu ještě nějakou tu kytku, ale než tady tohle, než se půjdu vyspat. Jo, teďka si to přeorganizoval, ty vole. A kam jsem dal, jo, tady tuhle, ne tohle nechci, ale chci tohle. Tak. A skočíme teda najít, zkusit najít líč prostě, že jo, protože já jich chci dát ten dárek. A už by bylo fajn, aby mohl líst i klíč, protože u té mám jenom jedno srdíčko a ještě budu muset počkat do dalšího týdna, než se mi to odemče. Abych ji mohl líst přímo do její svatýnky. OK, to nejdobrý výraz. A dávat jí dárky přímo u ní, že jo. Abych to měl líp vyřešený. Zdravím tě. Neviděl z náhodou líč někde. Oni ten večer potom chodí chlastat, no, takže ona buď bude v hospodě, nebo tak někde. Tady už je dost lidí, ale ona to ještě není. Tak nic, no, tak to se tím, zatím to necháme být. Já teď asi ještě podívám, cože tady to je za ten event, co tady má být. Kaš, otevři to, dobrý. Takže ve čtvrtek má být to Luau.
Nemá tucha, co to má být, ale zatím to nechám být, zatím ani nebudu googlit, třeba si to dělá, já jsem zvědavý, jestli nám to oznámí. Jestli nám to oznámí, jestli nám třeba zítra, jakoby druhý den, dojde e-mail, a kde bude popsaný, co to bude zase za event. To by mě docela zajímalo. Tak, všichni už lezou dom, to je super. Jak se jaka vrací. A ještě bych se tam podíval, já tady mám... Uvidíme, jestli potkáme líč, mohl bych. Každopádně bude zase 2000 stát ta konev, tyjo, to je všechno tak drahý. A tak jako nedá se nic dělat, protože já to potřebuji vylepšit a teďka ty ostřikovače zatím dát dělat nebudu, takže... Takže, jo. Tak, měla by být podle toho, co tu je napsáno. Ne, ona musí být v té hospodě, protože já si myslím, že ona tam chodívá. Tady vždycky se dávala. Takže by to měla ještě nějak po dnu, tady možný. To není možný, že by to ještě měla... Ha. Tady není moc lidí, no. Tak ona asi přes ten víkend, přes ten týden asi tam moc sem lidí nechodí, no. Nic, tak to nebudu zase moc, tak moc hrotit, zatím máme čas. Světluška! To je světluška! A vrátíme se prostě zpátky a já teda zítra budu muset... Zítra budu muset skočit za tou líč, ne za tou líč, z toho konvy budu muset, že jo, zajít. No to je fakt není. Jako nikdy. No nic, vrátíme se zpátky. A zítra teda z toho konví, nezapomenu na to. Hlavně jít vzít sebou. Tak. Tak stejnou nebo chybu bys měl udělat jenom jednou, že a jste se ponaučit, jenže u mě je to trošku horší, no, co už. Jo, jako malej jsem měl hodně spálený ruky. Ruce, co? To je jedno, tak. A jak se, jaký bude počasí zítra, jenom by mě zajímalo. Jo, bude pěkně, samozřejmě, že bude pěkně. Oni! Šmarja! Jo, výborný, dostali jsme celkem dost, no. Nebyl to nic extra, ale... Lepší nežli nic. Tak, máme tu další den, další nějaký ty goldy navíc. A jo. Takže si vezmeme konev, jdeme to pozalívat. A máme e-mail, já jsem to říkal. A... OK. Takže zítra na pláži se to bude konat. 9 až... 9 ráno až 2 odpoledne, to by se dalo. Contribute, ha. OK. Nic, tak to pozalívám, se tam beru ještě vodu a mám další chili papričky, to je fajn. Tímhle bych to měl vyřešit, já skočím metázku toho konví a potom teda, tyjo 2000, to bude drahé, to je zase drahé, jak si vím, bez tak, že to bude stát 2000, to je bez tak jinak. A nesmím si zase zapomenout ty bary, že jo, nesmím zapomenout ty kopčer bary. Tak, výborný. Sbírat. Je, to bude zase, ale z tohle bude mít celkem dost goldu, takže by to mohlo být v pohodě. Tak. Je, došlo voda! Tak. Jo,
Bude to mnohem lepší s tou vylepšenou konví, protože tohle je po jednom políčku a to trvá to strašně dlouho. Žere to strašně energie. Tak, pozalívat, hlavně... To si zežere hodně času, no. Tak, výborný. Tak, hodíme to tam, to se prodá samozřejmě všechno. Tak, konev mám teda u sebe a ještě to chce... Ty bary, které jsem samozřejmě narval zase zpátky. A já mu radši všechny pro zichr. Mám všechno, mám bary a mám konev. A peníze mám vždycky u sebe, takže by to mělo v pohodě. Tak. Skočíme teda, podívat se ještě, jestli tady není nějaké eventík, které by tady není tady nic. Já jsem tady sice měl s tou rybou, ale na to nebyl čas. Jo. A skočíme teda k tomu kováři a doufám, že mi to teda vylepší. A já se nebudu muset tak moc starat o to zalívání pořád. Tak, zdravím tě, pane. Upgrade tools, takže jo, je to přesně tak a pokaždé je to stejný. Takže to zebere 5 kopčerbarů. No, nedá se nic dělat, já stejně potom budu muset do toho dolů, abych teda získal další ty kopčer orečka. A chtěl by to ještě teda nějaký uhlí. Takže jo. No, já doufám, že to stihne co nejdřív, jako nechci, aby mě to pochcípalo všechno. Tak, jakže se jmenuje ten event? Lau. No tak to asi jo, ale mě by spíš zajímalo... Jo, je, když budu mít potom ty zvířata, tady tohle z toho všechno. Jak budu třeba stíhat potom chodit do těch dolů? Já samozřejmě vývojáři psali, že k tomu tady bude potom uspůsobený ten koop, kvůli tomu, že vlastně je tady spoustu práce, že jo. Já teďka už jenom stanu, musím teda zalít všechny ty kitky, musím se postarat, jakoby, no, pozbírat samozřejmě, co vyrostlo a pak to prodat. Ono celkově to zase tak moc nezebere, ale ono zebere mi to energii, to za A. A za B třeba, když bych už chtěl chodit do těch dolů vyloženě, chodit kopat, tak na to taky nemám moc čas, protože zase budu a energii hlavně. Tak. Luau. Tak, výborný. Luau. Tak to samozřejmě vygooglíme, já se tady chci podívat, co to vlastně má být, teda, když už teda nám to ohlásili. A... Jo, to je zase nějaká akcička v podstatě. Moment, co? Já tady můžu něco přidat? Jakoby na tom festivalu. Já tam bude můžu něco vzít, něco jedlýho, no tak to zkusíme, no. Kávy, prosím ti, děkuju. Jo, tak to je vylezl, ne, najednou všichni. Tak, je tady napsaný, že líč, nebo podle toho, co jsem tady viděl, tak líč by měl opouštět svou chajdu kolem 12. hodiny. Já jsem zvědavý, jestli se to tak stane. To by mě strašně zajímalo. Protože, jestliže tady ten harmonogram, který tady napsaný, nefunguje, tak nemá cenu se ani dívat. Tak, summer bych chtěl, prosím, děkuju. Expand. Jo, fakt jo, ve 12 hodin, prostě líčo, dobrý, tak to jo. Nemáš vůbec zač. Takže teďka už to víme a ve 12 hodin dopoledne, nebo v poledne, respektive přesně v poledne, líč opouští svou chajdu, co znamená, že můžu dodárek, což je v pohodě. Tak a kolem 12. hodiny noční,
A 10. večerní by se měla, nebo 10. večerní až 12. by se měla motat tady kolem té Heidi. No dobrá, no, to přijde, dobrý vědět. Hele, nekýtka. To ti možná dám zítra. Tak, ale máme ještě spoustu času, tak co já udělám? Co já bych mohl udělat? Případně bych tam mohl nějak rozšířit ty cestičky, když už je tady mám. To bylo omylem kaví! Tak. Na tebe omylem klikl, když jsem banoval někoho jinýho, víš? Víš? Kurva, co to bylo? Mutace, no. Tak, jak to tak bych mohl rozšířit? Já bych to mohl symetricky ještě rozšířit na druhou stranu. A nebo, když už mám nějakou tu energii, tak nasekat ještě to dřevo, abych mohl potom rozšířit, jakoby postavit ten most, co tam je. To bych mohl udělat. To je velice dobrý plán, že mě by strašně zajímalo, co je za ním. Ty motýlci, ne. Pardon, asi jsem vám něco zebral, nějaký ten domeček, nějaký to bydleníčko. Tak. Ještě to je bordela. To je malý, to nechci kopat. Já chci kopat jenom ty velký stromy. Ne, fajn, že se rozšířujou, no, že potom i když to je tady pokácí, tak ono se to rozšíří a stejně tak prostě je tady mám všude. Takže vůbec se nemusím starat o to, že bych je tady nějak moc vykácel. Tak, můžeš mi uhnout, děkuji. Tak. Mutace probíhají celý život, kaví, to nevíš. Výborně, já se mám nějaký mixovaný semínka. Já bych mohl zkusit zasazovat, no, a uvidíme, co by mě z toho vyrostlo, nebo co z toho vyroste, jo. Tak. Kolik mám to? 73. Jo, tady jsou, tady to pickaxe, to jde mnohem rychlejc. Tady to sekirou. To je lepší, to je mnohem lepší než ta klasická. Tak ještě, aby ne, když je vylepšená, že? Tak 90, baráku mám nějaký 150, a kolikže to bylo potřeba 400. Tak nějak na to bylo potřeba, no. Takže to ještě jako chvilku potrvá, no. A tak když mám tu energii, no už mi taky dochází. Stejně to tady potřeboval trošku uklidit. Tak. Tady teda ještě tady ten kámen, tady tohle sto. Co je tady tohle sto? Nic, dobrá. Tam asi měl vyrůst další stromek, tak už nevyroste. Můžu už vykopat tady tohle sto, to by mě nějaký zajímalo. A ah, to víš, že můžu, to víš, že můžu, tak pojď. Tak pojď. Co? To jsou ryby. Co to dělají ryby? Tak. Hardwood jsem dostal. To je dobrý vědět, on se k tomu blbě dostává. Takže to je fajn, tady ještě vezmeme další. A kolik máme? 12, no tak to je špatný. Něco sežrat. Co sežerem? Pojďme se, co mám baráku. Tam něco na jídlo mám, takže to by mělo v pohodě. Tak, kaš. Tohle z toho, prosím, děkuji. No, to je dobrý. Nepřidává to tak moc, ale já myslím, že tohle jsem určitě někde našel, takže je v pohodě. Tak, vykopu tady ten další pařez. Který tady nemá co dělat. A ty hardwoody si tady uložím. Já vím, že se to blbě schání, no, tady ty hardwoody. Mě padly nějaký to z těch dolů, když jsem kopal. Ale, jo. 262, ještě musím chvilku kopat, no. Ještě musím chvilku těžit nějaký ty stromečky. Teď ty dva si nechám, ty jsou tam docela pěkný u toho vchodu. Na tu farmu. Nebudu vybírat po pence kavy. Možná, uvidíme, podle toho jestli nějaký najdu a který mě tady padnou pod ruku. Jestli tam bude nějaký semínka nebo tak, tak to by se hodilo. Tak, to je něco za vás, já nevidím co. Jo, kámen, samozřejmě, že kámen. Zde? Tak, ještě pár stromů. A ta samozřejmě ty malý kopat nebudu, aby tady to potom dorostlo, já teda nemusel se... A jo, počkat, ale on je ten druhý den, sakra. A jak to uděláme? Protože zítra, jo, druhý den, tak je vlastně ten event. A já ještě budu muset skočit pro tu konef a ještě to zalít. No jako budu mít co dělat, no, do těch dolů než se dostanu, to budu rád, že to budu stíhat.
Tak, kolik je 6, už skoro 7, no skoro 7, no. 6 večír. No to jde rychle, jde to hodně rychle. A říkám, to koupečko by to bylo strašně fajn, tady jeden by třeba těžil, nebo staral se o zahradu a prostě jakože zasazoval, zalíval, kde si, co si. A druhý by prostě šel do dolů a šel by prostě těžit materiály. Ale prosím tě. Tak, ještě trochu. Ať, kolik má energie? To ještě dáš? Jo, výborný. Tak, už tě nebudu trápit. Tak, zítra teda do žádných dolů to ještě nepůjdu, bohužel, není čas. Tak, tohle tam narvu, tohle, kytku si nechám, to, ne, tohle ne! To je špatný, tohle budu se dát sem. A jo, hardwood si teda nechám, to dám ještě tam do druhé bedny, tohle z toho. Sapiňáky a tohle teda, tohle hodím do té druhé. Já teda budu muset skočit pro tu sekíru, teda pro tu konev, protože bez toho se jaksi nehnu. Vy jste se vůbec nehnuli jsme u toho. No tak to nic no. Jo, ale právě že z těch dolů potřebuji třeba ty copter ory, jo, který teď aktuálně mám 4. Mám 4 copter bary a potřeboval bych třeba ještě vylepšit si něco, třeba ty pickaxu. Kterou vylepšenou nemám. Jo nic, tady už nic nechcu. Oh, to si nechám, oni tam teda říkali, že na ten event mám ještě dotáhnout nějaký jídlo, tak to já se podívám, co tady je nějaký berry, jasný. Tak, a yes. Level up! Co jsem to dostal? Co jsem to dostal? Crafting taper? Oh, nevím, co to je, co to je? 800? To se dá, není to tak. Není to tak moc, ale lepší než nic, že jo? Dobrá, tak tohle si necháme. A půjdu se podívat na ten event, já tam nevím, co udělat dřív, já musím kurva skočit nejdřív pro tu konev, abych to mohl pozalívat. Pak se vrátit, pozalívat to, jako už je ráno. Kolik tam otevírali jsme? On tam nebude. On mi tu konev nedá. Tak moment. Já když půjdu k tomu kováři, od kolika tam má otevřeno? Tady. O 9 ráno. O 9 ráno je ale event. To je v hajzlu. Nyní mám nějaký to jídlo, mám tu kitku, protože tam potkám líč. Abigail už jsem dal 2 dárky, že? Jo. Já zkusím skočit před tu jeho... Před ten jeho obchod, jestli mi to dá, ale on bude na tom eventu taky. Takže já si vůbec nepomůžu, já dneska prostě ty kytky nezaliju. Já doufám, že se mi nestane. Ten jeden den by neměl uškodit. Možná si tím trošku akorát zpomalím jakoby růst, ale měl by to být v pohodě. Ne, to jsem ještě neskoušel tady tohle z toho. I když vlastně zkoušel, když jsem tehda onlil v těch kytkách, v těch jahodách. Tak, pak jsem se tam přišel a některé byly už vyrostlí, jak už vyloženě jsem mohl je vzít. A některý jsem prostě musel ještě dál zalívat, jo. Tak. Když už jsem tady, tak udám kavímu radost, než počkám, až otevře. Tam nic nebylo, doufám. To je tak debilní, že není možný. Proč by to někdo dělal? Není tam nic. Se ještě pojáme někde. Ježívaria. V 9 ráno, no ještě máme čas. Tady pan. Já už budu jak ten bezďák, ne? Jak oni ho tady potom vyhazovali, jak mu chtěli dát to jídlo. Počkej. No běž, pokračuj, já to nic nechci udělat. Tak není! Se někdo nevyhazuje semínka nebo co? Ne, nic, OK. Stejně žádný semínka nikdy nechtěl. Tak nic no. Ty už jdeš na ten event, že jdeš na ten event? Kam jdeš? No pracuji tam celý den no, tak jako co mám dělat? Tak.
No nic, já si tady počkám, já věřím tomu, že v těch 9 hodin ráno on prostě půjde a půjde dát tu pláž. No nic, no, tak to se nedá nic dělat. Já bych si tam mohl, já jsem si mohl nechat nějaký nástroj doma, tak to je jedno. Mám teda kytku pro líč. Já to můžu sníst? Nechci to sníst. Jo, jasný. Tak co? To víš, jo. To víš, jo. No tak nic, no, tak dnešní den hold nic nezaliju. To je smůla. To mi rozhodí moje plány. Ten žádný nemám, v podstatě jediný, co dělám, tak počkám, až to vyroste a pak to prodávám. Tak. Výborný. What the fuck is that? Já nemám tucha. Ty jsi kdo zas? OK. Tady a někteří tančí, tady je Robin, chňápu. Dobrá, já tady se ještě podívám okolo. Tady vypadá to, že se něco vaří. Počkej, ahoj. Jasně! Na, dívej. Jak to tam dám? Vy říkají, že je co... Jo, tohle. Oni vařijou nějakou polívku. Vařijou nějakou polívku a chcou, abych něco... Já jsem tam vzal první random věc, která je jedla a dal jsem to tam. Takže jo. Ahoj, líč. A jo, docela jo, nechceš kytku. Máš tebe kytku, já ti tu kytku, proč tady nemáte inventář? Počkej. Počkej, máte nějaký bugly. Wait for it. Nemůžu, škoda. Mám to jakoby vybraný, ale nemůžu to dát. To je škoda. Počkej, schůdky. Jaký schůdky? V jakých schůdkách to mluvíš? Tady jak sedí, ne? Tak jo, Kavi, ty mě zase rolíš, ne? Já tady žádný schůdky nevidím. Umožel jsem ho slepý. To je furt ten most, ne? Neopravený. Tak se tady s parlima pokecáme. Uvidíme, co mě řeknou. Jsi idiot! Stejně tě nemám rád. Zdravím tě, Marlone. O, je ti orko, jo? Co vyrvat tady? Jo. Vidíš se every year. To by mě zajímalo, jestli takový festivaly se fakt dělají. Jestli někde na světě, třeba tady tenhle konkrétně, tady tenhle konkrétně festival se třeba dělá, nevím, třeba v Americe, kurva, já nevím. A jestli se tam dělá něco takového, že se vaří obří polívka. Třeba na nějakých vesnicích nebo tak, že vyloženě každý donese to, co chce. A oni to tam narhodí do té polívky a pak prostě něco z toho vyleze. Počkej, tam jak tam vaří? Jo, tady jsou schůdky. Ty myslíš tady to? Tam nemůžu. To tam akorát, aby to tam hodili, ne? Já tam nemůžu už teďka nic hodit, nebo tak. To asi nic. Ale že by se v tom vykoupal, ne? Ty vole, co to vaří? Jo, já taky doufám, že bude dobrá. Borec, ne, bez děláka, prostě to je u masa. Počkej, on to otáčí. On bez děláka je u jídla, které otáčí jídlem. Chápu. To je jenom, aby když už to dělá, by to rovnou vlastně něco. Jo. Oni mu věří tomu bez dělákovi, jako tomu Linusu, já nevím, no. On je takový asi, že tady přece jenom je to malá vesnice a všichni jsou asi jako jedna rodina, ale... Nevím, moc bych tomu nevěřil. Ty vole, já potřebuji od tebe tu konev!
Lau je tradiční havajská slavnost. Aha, tak to díky, Miki, to jsem nevěděl. To je super. Ha. Zdravím tě. Tebe nemám rád taky, ty jsi takový hnusný hajzlík. Tak. Nikdo mi neříká nic. O, co je tady tohle? To nic. To všichni tančí. Nechce si jenom nikdo zatancovat. Naposledy mě všichni odmítli, takže Abigail je tady sama. What the fuck? Tak moment, chce se, zajdem samozřejmě potom. To tam o samotě nemůžeme nechat. I would rain, I don't want to sweat, jasný. To tady tančí sama. Ne, počkej. Co tady ten? It's too loud. That music, it's too loud. Can't I have a little peace and quiet to enjoy the ocean? Jo, vole, přindírá slanost, protože já tě tak každý den potkávám no, u té vody. Třeba dneska prostě potřebuješ k vodě, abys poslouchal oceán, jasný. Dědek, jaké jsi. Tak, Abigail, prosím tě, co pak tu děláš? Koukáš na vodu? It's trying to steal a eyelid watch. Nechceš zatancovat? Ne, dobře, chápu. A co tady ta tančí sama? Jo, jasně. Co ty? Jasně. Tak, vypadá to, že asi tady s kým jsem ještě nemluvil, s tebou jsem ještě nemluvil, co? Jo. Nic, takže já si promím tady ještě s těma dvouma, samozřejmě s těma jsem nemluvil, protože se podle mě něco aktivuje, jakoby samozřejmě ten event samotný. Governor, aha. Tak. Jasně, hodil jsem to tam. Surely forward the law, the government seems like a little angry. Já se ještě podívám, jestli jsem mluvil se všema, ale já myslím, že jo, že už tady nikdo není. Ještě ma Zmaru? Zmaru jsem mluvil. Jo, takže vypadá to, že už tady mi stejně nikdo nic neřekne, nějaký jakoby little eventík, že by si mohl s někým zatančit, co už taky ne. Líč jsem teda dárek nedal, protože to nejde. Tak a posuneme to teda trochu dál. A bude se jíst velká polívka. Já jsem tam měl dát tu chili papričku! Ježišmarja, ono by se asi nic nestalo. Well, folks. Jo. Jasně, že jsme tam dali jenom ty nejlepší ingredience. Ježíme, já jsem tam fakt měl dodat tu chili papričku. Welcome, Henry. Jasně, ochutnej to, ochutnej. Tváří se takhle v pohodě. A nemám nic, co bych tomu řekl, tohle je klasická polívka. The fuck? To bylo na mě, že? Já jsem tam měl kurva hodit něco. Já se všichni sejdeme na polívku. Klasická polívka. No. Jasně. Já jsem tam mohl hodit něco jako fakt to, no. Tam bez tak bylo jakoby možnost na mě. Samozřejmě tohle asi bude každoročně, takže počkáme si do dalšího roku. A mohl jsem tam asi hodit něco fakt jako dobrýho, případně to mě sere, že jsem to nezalil. Počkat? Ne, kašla to. Tak. Líč musím dát ještě jeden dárek, jasný, tak to ještě potkáme. A mě zbyl ani jo, než se jít prostě vyspat a počkat si do dalšího dňa, protože já nemám tu konev, že jo. Tak, výborný.
A skočíme si teda k tomu kováři. Já tam půjdu rovnou, protože... Ježmarja... Protože nemám čím to zalít teďko. Ten strom tady nebyl, co ty tady děláš? Jsi ty normální? Takhle, já mám nastavenýho timera na Nightbotový a já nevím proč, z jakého důvodu, ať už dám co dělám, tak Nightbot se prostě rozhodl, že mi nebude tady cokoliv postovat. Takže bych vás poprosil, kdybyste se podívali pod stream, tak tam je odkaz jak na YouTube, na můj YouTube kanál, kde nahrávám veškerý streamy a vlastně dělám tam i případný další videa. A mám i vedle toho facebookovou stránku, na kterou taky můžete samozřejmě kliknout. A potom jakoby můžete mi dát like samozřejmě, budu oznamu tam veškerý streamy, co jsou. A případně další věci, co jsou, když tak potřeba. Takže jo, mrkněte se tam, samozřejmě případně, když už budu něco oznamovat, ať už třeba, že bude stream nebo nebude, nebo případně něco dalšího, tak pravděpodobně to budu dělat na Facebooku, protože sice jsem, mám i Google+, který teda moc lidí neužívá a právě proto jsem udělal i tu facebookovou stránku, takže jo, mrkněte se tam. Tak. Cože chceš? God, baďáš si prdel! Jasně, vemu ti, přijmu ten quest, určitě mám goldbary po kapsách, určitě ti nějaké donesu. Ježišmarja, kde by já mám vzít asi tak goldbar? Já jsem rád za kopčirbary. Ježišmarja, já musím počkat až do těch 9 ráno, co? On tam jinak neotevře. No, tak to si ještě zase chuk počkáme, no. Nevím, ten Nightbot mě docela sere, že tady tohle mě nechce hodit. Nebo to uděláme jednoduše, uděláme to vychceně, já to mám... To je to, to je vyřešené. Můžete se bekovat YouTube, samozřejmě tohle YouTubeový channel. Tak. A hrát Rise of the Tomb Raider. No, tak to se uvidí, já... Těžko říct, já tu hru zatím jako nemám samozřejmě koupenou. A... Musel bych, já mám to klasicko Tomb Raidera, který už vyšel, ježmarja, to bude tak 3 roky zpátky, mám dojem. Kdy tady to vyšel vlastně ten... remaster, ne, to není remaster, to je reboot, pardon, remaster, něco jiného. Reboot vlastně tady té série. Tak vlastně to mám koupený, samozřejmě jsem to video nedělal, ale... co je teďka novej, tak ten bohužel nemám, takže to bych si musel přikoupit. Výborný, děkuju ti. A já můžu jít konečně to pozalívat. Tak. A jo, Kavi, já vím, že to je zlohavý, ale mě jde spíš o to, že by to měl za mě dělat ten Nightbot, který to prostě nedělá. Tak, vrátíme se teda na farmu. Já tam jdu to pozalívat. Jinak ještě se vrátím k tomu Tomb Raideru, kdyby náhodou dělal něco takového, kdybych už vyloženě měl hru, která... Samozřejmě tam už jde i o tu grafiku samozřejmě. Tady třeba tohle streamuju z jeden z důvodů je, že... není to tak zas náročný, že jo, na ten bitrate, který tady vlastně mám nastavený. A kdybych dělal něco takového, tak... Kavi, prosím tě. Jo, dobrý, v pohodě. To jsem nechtěl. Tak, tak bych to dělal na YouTube jako vyloženě, nahrával videa jenom, čistě. Tak, to je super tohle. Usnadňuje to práci jako prase. Tak, to ještě uděláme? Ne, špatně. Jo, to je naovno, že on se neotáčí přímo za tou myší. On vždycky se otočí přímo tam, kde byl naposledy nasměrovaný. Tak,
O, to mi to už vyrostlo, super. Kolik má, mi má 41, zelen dolů, rychle dolů, to je stíhám ani za prase. Líč bude vycházet ze své chajdy. A já musím na dárek. Líč! Líč, počkej na mě! 12 hodin! Ježmarja, tady to je křový, to je růza. Já bych se měl podívat, kam aspoň jde, když už nic. Ona prej chodí na pláž. No, ona už tady nebude. Ježmarja, ona mi zdrala. Líč, kde jsi? Co ty tady skateuješ? Neviděl jsi líč? Já musím dát dárek, už je pátek a je to s tím dát. A zítra chci jít do další, tak chci jít do dolů. Moment, je tady nebo ne? To je Honey. Nebo jak se jmenuješ, Halí, sorry. Tady tohle, tohle zase vezmu, to se prodá všechno. Jasně, ty jsi tady vždycky. To do beach, ona chodí tady na pláž, ale... Ona to nikde není. Mám ho hledat, nebo... Ale... To je divný, to je fakt divný. No nic, tak to jsme restili, tak ještě mám šanci a zítra chci sakra do těch dolů. Vypadá to už hodina, já jsem se jen uvědomil, kolik je. Nic, za to dozalívám. A vypadá to, že těžení se teda necháme až na další den, protože neboli na další díl, protože už je hodinka a já bych to nejradši uštípnul. Uvidíme. Já stejně musím dozalívat tu farmu, takže já se tam vrátím. A když teda hod budu muset počkat, no. Tyjo, to mě sere, já to už nikdy nemůžu najít, nikdy. Já fakt nikdy, kde by mohla být. Tak, dozalíváme teda ty kytky, co tam mám. Vidíte, vlastně jsou tady už jenom ty poslední dole, se tady doplním vodu. Tak, děkuji. A tohle se... Jo, ono to ještě není vyrostlý, bacha. Tak, ještě tady. A zde. Výborný. Tak, tohle se prodá teda. Tohle já nepotřebuju. Už v Rakonev, ne, asi něco. Zde bych se asi neobešel. A já se ještě mrknu. Já se mrknu, Kavi, jako to by mě zajímalo, protože podle stránek by měla ve 12 hodin odcházet ze své chajdy a měla by chodit na pláž. A v 7 hodin večer opouští pláž a vrací se, tak si ještě tak počkáme, má 7 hodin večer by se měla vrátit do své chajdy. To je nebude. Co by dělala ve 12 poledne v hospodě, jo. Ale je tady Abigail. Jako vážně. Dobrá, nevadí. Kde jsem Emak, výborný. Ten moment. Tady je. Chcem? Počkej. A co ty tady děláš? No nic, no. Každopádně už jsem jí dal dvakrát dárek, takže budu mít udání další srdíčko a případně za ně už vždycky můžu zajít už ráno. A dali dárek samozřejmě. Tak.
A jo, takhle, ona na tu pláž chodí až ve 2 odpoledne, no tak to potom jo, tak to je v pohodě. No tak to je jedno, teďka už je mi to jedno, protože já už mám u ní dvakrát dárek, takže už asi jenom teďka počkám, až vlastně mi přibude další srdíčko a já už pak k tady ten vám holka můžu chodit už od rána. Vím, že Abigail se motá během rána kolem vlastně toho jejího pokoje a toho obchodu, takže to je v pohodě. A jinak ty jo, tak nic, to zase schováme. A kolik máme? 21.06, no nevím no. Samozřejmě bych chtěl ještě skočit o těch dolů, ale budeme asi pokračovat zítra, stejně zítra chci ještě streamovat, nebo respektive chci pokračovat tady v tom dí, tady tam walkthrough, no. Takže, budeme stejně stream ještě zítra. A zase, nevím, uvidíme si celý týden, případně jestli bude jenom o Stardew Valley, všechno se uvidí. Ale jo, hra mě baví hodně. Dneska budu dostávat asi Groldyra zase, no. Uvidíme. No uvidíme, asi tak bude, já zatím jinýho ani nemám, jako bych vyhlídl, jako bych hostoval. Tak, ale tohle už fakt vypadá, že už to mohlo, nemůžu to pozbírat? Asi ne, co? Ještě bych si teda chtěl vyhranit jeden na to těžení. A jak to uděláme? Jak to uděláme? Uděláme to jednoduše, já to kašlu. Skočím si. Dáme se, jak bude zítra. Počkej, nevzal jsi nějaký quest? Jo, on chtěl ten gold bar. Nic, pojde, OK. Bouřka? To by mě mohlo pomoct. To by mě mohlo pomoct, aby skočil do těch dolů. No máme, ještě se vyspíme, ještě teda si dáme jeden den. Výborný. Sodí. Jo, vypadá to, že se tam, že tam prší. Takže to nemusí zalívat. Já to jenom pozbírám. To je super, ryby, taky mě, no, ne, nežereme to energie, super. A to v rychlosti pozbírám všechno, co je Saturday, výborný. Tak, a poskočíme si, teda se podívám, jaký mám štěstí ještě. Ale tak ono to je jedno, ono stejně, já i když se podívám, jaký budu mít štěstí, třeba v těch dolech, tak mě to může být úplně jedno, z jednoho důvodu. Proč tohle nejde pozbírat? Z jednoho důvodu, protože já stejně buď mám, anebo nemám čas právě na ty doly, že jo. Dneska třeba mám čas, ale nemám třeba štěstí. To je takový na hovno, no. Jo, dneska prej nic moc, no. Nedá se nic dělat, takže co budu potřebovat? Meč mám. Krumpáč mám, sekiru případně můžu vzít taky, tohle potřebovat jinak nebudu a vemu si sebou něco na energii. Tak, co si vezmem? Už to moc nemám, vezmu si tohle, tohle, ty cookiesy od té mámy bych mohl vzít a tohle, tak to by mi mohlo stačit a jdem se dám brkou tak dolů, no, ještě. Tak jo, no zatím prší jenom, a on tam říkal, že bude to, že bude bouřka. Já doufám, že to nebude nějak vážný, že by mě to zničilo kytky. Ona je bouřka. Výborný. O, to ještě něco je, výborný. Já myslím, že jídlo máme zajištěný. A skočíme si od těch dolů. Tak, výborný. A sjedeme si tady už několikátý má. O, 20. patron, výborný. Ty, já jsem tak dobrý, to je ani nemožný. Co je tady? Nic. Tady by můžu chodit rybařit, ne? Tak, slime. Jo, výborný. Tak to už máme další vstup, tady máme nějaký copper ore. Bedinku. Jo, další mrkve. Ok,
Cave Carrot. Tak. Já bych mohl zkusit se dostat až do 25. Ale co mě zase odemče další levlík. A já tady můžu jezdit pěkně v klidu. Tak jsi ty normální. Ježíš Maria. Ty mě jaký serž už o tom. Výborný. Co sebe mám? Cherry Bomb a jo, nic. Tady nic není. A nějaký to, nějaký ten kopčer tady nebyl? Asi ne, co? Vypadá to, že ne. Nic dobrá, tak teda nic, já si tady slezuju ještě níž, máme, bude třeba 20. patro. Čekaj, kde to bylo? Tady to vlastně nebylo, je? Ještě, já to musím najít. Tohle, to mě vadí, já to vždycky musím hledat. A to sebere spoustu energie. Geod, výborný, to bych mohl potom geody zase do něj s tom kovářem, aby mě to rozbil. Třeba mi z toho vypadne něco dobrého. Tak, ale vypadá to, že ne. OK, se mi to lehce sekolá, doufám, že všechno valí v podě. Jo. Tak. Tady fakt nenajdu nikde to. No jo, no, tak jsem se trošku minul, no. Já potřebuji najít další vchod. Není možné. Jo, tady. O, výborný artefakt, to se prodá. Tady bude ten, tady bude červík. Tak pojď. Není. Vážně ne. Takový čistý je to tady hrozně. Na to, co tam říkali, tak to tady vypadá docela jako easy, docela v pohodě. Kaž tohle, děkuju. Co tady lítá nějaký brouček? Mám maso. Ha. Ježmarja, tebe nemám rád. Jsi takový hajzlík. Tak. Kolik? 24, ještě jeden level. Ještě jeden level a budu mít 25. a budu tam muset jíždět vejtajem. Super. Ne. Ježmarja. Honem, tak pojď, vylíhni se, no. Super. Je jedno, jestli lítáš nebo se plazíš, já tě zabiju tak jako tak. Akorát sbíráš můj drahocenný čas. Tak, tady je barel. Oh, to pas. A něco bude. Kameny, výborný. No kameny jsem chtěl, samozřejmě jsem doufal, že to budou kameny, ne něco vzácného. Kamy se vždycky hodí, jo. O, tady něco je. Tady něco je, to se musí podívat. Tak tady bude, červík. Jasně, že jo. Dva dokonce. Tak, cherry bomb. Tady máme. Jedna odpoledne, to se dá, to je v pohodě. Tak, výborný, dostal jsem nějaký uhlí, to se bude hodit. Na vypálení potom. Tak, nějaký ten copture ore. Tak, a dojdeme si teda do dalšího levelu, jestli tady najdu zase vstup dolů, ještě. 25. potřebu. A budu tam jezdit potom vétajem. A nevypadá to, že by tady něco bylo, sakra. Já potřebuju vstup, potřebuju žebřík. Tady není žádný. Jak je to možný? Jo, tady, výborný. Jo, výborný, jak se ještě podíváme, co tady máme dále. Tyhle docela energie ještě, ještě zbylo. Ještě v pohodě. Co ty tady, pojď.
dělám to, víš, jo? Počkej, co to je? Moment, moment, moment. Já vím, že je to plný. Něco vyhodíme, co třeba tohle. Daj mu, já jsem ukrašel diamant! Prej můžu donate to muzeum! Diamantem! Já to si prdel! No ale asi jo, protože já tam chci mít spoustu jakoby hodně těch artefaktů. A respektive to tam potom skládat tak, aby... No, to tam měl snad všechny, ale ježmará, diamant. To já do tomu zadávat nebudu, já to nic mít nebudu, já to chci prodat. Tak to se zvědavé, jak to funguje tady v té hře, protože kdybyste prodat našli takový diamant v reálu, tak to bude mnohem, mnohem dražší, než určitě bude tady, protože tady, kdybych našel takový diamant, já nevím, jakou má velikost, ale podle toho, jak, v jakým měřítku je to tady, tak už bych se o žádnou farmu vážně starat nemusel. Tak najdeme ještě další vstup. 4 hodiny odpoledne, zatím to nějak... Nechci to tak křiknout, ale zatím to nějak vychází, tím se dostáváme pořád dál, což je fajn. Tak něco pojíme, ať teda mě ještě vydrží nějaká ta energie. Se tě mají trošku dohýluju, výborný. Počkej, ne, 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 dobrý. Tyhle lítací mrchy nemám fakt rád. No a teďka to mluvím, co jsem ti říkal, nemám tě rád, neběž pryč. O, co je tady? Zás nemám místo. Kuky si. Ametist, a výborný. Já potom mu zkusím dát něco té Abigail, jak se moc se jí to bude líbit. To je taky ženská, ty vole, jenom po nějakých zácných kovech, to je fakt v prdeli. Na minerálech teda, respektive. Tak aby nikdo neříkal, že bych ten diamant chtěl prodat legálně, že? A další věc je, že... Nevím, jako to se mi nějak nezdá. Já myslím, že kdyby to bylo na tvým třeba pozemku, kdybys to fakt náhodně našel nebo tak, kdybyš to vyloženě vzít nemohli. Tak. Tady za... O, ale to už to vypadá dobře, to už to fakt vypadá dobře. Ametist má je radí, OK, tak já ji budu dávat nějaký ten. Uvidíme, no, jako ono se... Nechce se mi to moc dávat pryč. No tak je to pro ženskou, no. Ženský jsou vybíravý, co já s tím mám dělat. Tak pojď. Ne, žádný kuklení. Ty taky. Výborný, už máme vstup další. Takže by se dali 30. Můžeme dát 30, uvidíme. Tam máme, já to rychle proběhnu. Nemá čas do 12 hodin jakoby do noci, že jo? Energie ještě máme dost. Protože potom už musím valit dom, abych stihl se vyspat. Já potom myslím, že... Co je zase tohle z toho? Co to je? Ne. Tak já nevím, kam jsem to... Jo, tady. To bývá dobře. Nejmar, já jsem si to přeorganizoval milem. Tak co se týká tak drajkovů, ne no. Takže jako nevím, co bych dělal, kdyby našel diamant, co ti řeknu. Ale připadá mě to jakoby nelogický, aby když už něco najdeš, třeba i na svým pozemku, abys to dával pryč. Ze zákona. Ale zákony jsou na hovno, takže... Bych se tomu zase nedivil. Tak, kolika ty máme? Máme ještě 8 hodin, máme 8 hodin, takže... Já myslím, že tady ještě něco můžu pobrat. Blbej je, že mám plné info, no. Tak něco se vyjází, že ten slime třeba tady vůbec nepotřebuju.
Není nic, kde byl ten stop? Tady. Jo, bacha, tohle je plný monster. To je výborný. Počkej, ne, že se přemíníš. Ne, ježimaria! No, tak zase nic nedá dělat. Počkej, co je tady lepka? Takže to je jenom plný monster. Ještě, že ten meč má takový dobrý attack speed. Já vlastně můžu jenom stát a sekat. Tak, ale chce to projít do dalšího. Ještě dvě patra mě zbývají, mám dojem. Budu mít 30. Ježmarja, Vilas tady je. Tak počkej. Na vás si musím... Ne, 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 ne. Dobrý. Artefakt. Co ty tady? Jako osamocen. Ne, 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 neboj se přeměnil. Tak to bylo instantní. Co to bylo? Oni museli se vždycky chvilku zastavit a potom se přemění. Tohle byl nějaký bullshit. Tak, 10 večera, ještě musím si... Ty vole, to nestíhám. Nic, já se ještě mrknu sem teda. Je tady něco? Musím vás vůbec s váma bojovat? Bez takže nemusím, co? Z vás akorát padá materiály, takže maximálně tak. Tak když se tady takhle pěkně po hromadě. No dává mi to... Dává mi to, pěkně to bolí, jo, teda jako. Kašu na vás! Tohle je dobrý. Oni nemají šancí. To ten meč má tak dobrý attack speed, to není možný. Počkat, cože? Já se to chtěl přečíst, cože tam byl napsaný. Tak, já jsem něco dokončil, nějaké attack... Počkat, co? Tak to je fajn, já se pak mrknu té guildy, jestli budu mít to nějaké, nějaké bonusy. Ospalost, a ono je 12 hodin, nic zase musím vrátit. Jediný co to... No, tak asi, no, to já vím, že tady třeba ohledně tady těch zákonů, kdy tě třeba někdo napadne, stejně tak je to se zloděma, že jo. Ty nemůžeš napadnout zloděje, pokud je v svým baráku. Protože když mu něco uděláš, tak je to na tebe. Je to tak, no. Nic, dobrá, vrátíme se domů. A už asi teda si to necháme, jo, já vím, že je na hodina, já se snažím jít co je rychleji. Tak. Vrátíme se pěkně domů. Čino si uložíme. Jo, byl to docela úspěšný den, bych řekl. Diamond, tohle z toho, artefakty, topaz, tohle z toho. Výborný, co je tohle z toho vůbec, co se všiml? Jo, to je taky nějaký artefakt. Tak, topaz, cherry bomb si dáme taky sem. A tohle už jsou takový to, jo, tohle a tohle. Tohle už dávám ještě tady ten koal. Výborný, tohle dáme sem tedy. Tak, a já musím spát, jinak bych usl. Výborný. O, výborný. O, výborný. O, hodně dobrý.
Dobrá, no, dneska to bylo trošku delší, já jsem to zase očekával tak nějak hodinku, ale zdá se, že se to trošku natáhlo. Každopádně, jo, dneska se byly teda dvě kasy v dolech, který, což bylo celkem fajn. Nebo spadlo mě to spoustu. Takže, děkuju všem, co jste sem dneska přišli. Uvidíme si zítra, bude stream pravděpodobně, to se samozřejmě ještě všechno uvidí. Takže, jo, děkuju všem, co jste přišli. Děkuju samozřejmě za, že jste se vůbec podívali. A uvidíme teda, jak to bude zítra a zatím se mějte, čau.